Zdravím všechny diváky, já jsem Hans a vítám vás u dalšího gameplaye ze hry Town of Salem. Věřte tomu nebo ne, ale už je to asi 14 dní, co jsem točil ten první díl a dnes jsem ho vydal. No a hned jsem viděl komentář, ať natočím další. Takže to je pro mě dostatečná motivace k tomu, abych natočil další. A proto vám ho tady šupám hned jako další video, protože proč ne? Tak, dáme si opět klasik, protože já bych u něj chtěl zůstat ještě pár her, než se přesunu ke customkám a dalším modům. Pak se k němu možná ještě někdy vrátím, ale prvních pár dílů bych chtěl zůstat u klasiku, aby to pro vás třeba, pokud jste nový k této hře, tak abyste to lépe pochopili. Více postav z klasiku, než přejdeme na ten šílený zmatek, například v All Any. Takže asi tak. Tak jdeme na to. Oh yeah. No. Jinak v customkách většinou se v lobby zdržím tak 5 minut, ale tohle je dobrý. Tady je to fajn, protože tady nikdo nerepikuje. Možná až tam na toho týpka, co tam právě napsal repik, ale jinak dobrý. Jinak je to velice, velice fajné. OK. Jméno. Nad tím jsem tentokrát ani moc nepřemýšlel, ale řekl bych, že si vyberu další herní postavu. Ale jakou bych si tak mohl vybrat? Já myslím, že tentokrát dám to jednoduššího, OK? Bude to, teda pokud se naučím psát, bude to Adrian Shepard. Shepard. Tak, Adrian Shepard. Opět, pokud někdo víte bez Google, z jaké hry je tato postava, tak máte u mě malé bezvýznamné plus. A teď za 5, 4, 3 zjistíme, jaká je moje role. Executioner. OK, tak si zahrajeme za neutrály, proč ne? Ale já mám takový menší problém. Já jsem za Exeho ještě nikdy nevyhrál. Fakt, že ne. Už jsem to ani párkrát hrál, nikdy jsem to ani nevyhrál. No, vím rozhodně, že... Čekat, kde je můj cíl? Tufapforu. OK. To je přímo tamhle ten nahoře. Dobře. Proč ne? Každopádně... Bude to zajímavý, každopádně to bude zajímavý. A dva lidi už to tady koukám, leavujou. Nevadí. No. Každopádně, co je cílem Kata? Kat má za úkol vlastně přimět město, aby na šibenici popravili předem daný cíl, který je jeden z měšťanů. A v mém případě tady Tufapforu. No, a já přesně nevím, jak to mám udělat, protože jsem za něj ještě nikdo nevyhrál. Což by nemusel být vůbec dobrý. Tak. OK, já už jsem si myslel, že umře jako první, což by ze mě hra to udělalo Jestra. No, za Jestra to je ještě o něco líp, to jsem teda taky ještě nikdy nevyhrál, ale aspoň trochu líp vím, jak za něj hrát, abych se k tomu dostal. Každopádně, za Exeho, nevím. Jo, jako mám už tak nějak vymyšlený, co by tak aspoň trochu mohlo fungovat, co by nebylo úplně k zahození vyzkoušet, ale nikdy jsem se nedostal k tomu, aby to využil takovým způsobem, že by to vyšlo, takže wow, dvě média umřely. Takže Random Town byl druhý médium. Wow, that escalated quickly. Dobrá. Wow, to se mi snad ještě nestalo v klasiku, aby byly dvě média na to, že by umřely obě první noc. Já ani nepotřebuji moc zjišťovat, kdo koho zabil, protože... Jo, počkej, ty to lívnuli, aha. Curse of the Medium. No jo. To je taková fáma, co koluje mezi hráči Town of Salem a to je to, že pokud jste médium, tak pravděpodobně umřete první noc. No, ale tihle si to vyloženě přivolali sami. A každopádně zvláštní je, že mafie nezabíjela. Jenom se na to podívejte. Nezabíjela. Ani seriový vrah nezabíjel. A nikdo neutočil na mě, tohle je divný. Jako... seriový vrah rozhodně nemohl nic dělat. Protože pokud by ho někdo rollbloknul, tak by byl někdo mrtvej seriovým vrahem.
a mafiáni teoreticky mohli být rolbloknutí, ale ten sérový vrah mi pořád vrtá hlavou. OK. Teď proti někomu hlasovali, já vůbec nevím. Wow. Ten týpek, který ho chtějí pověsit, právě hlasoval proti mému cíli. Já doufám, že ho nepověsej, protože ten by mohl být ještě užitečný. OK. Ladies. Já nechci hlasovat, že je nevinen, protože to by, pokud by to byl nějaký zlej typan, tak to ze mě automaticky dělalo nějakýho zlýho typana. Ale... já jsem chtěl innocent. Ale to by stejně nepomohlo, koukám. 2-5, to by bylo přinejmenším 3-5. Takže bohužel. Bohužel. Já jsem chtěl, aby to přežil, ale... Víte jak, prostě mít někoho, kdo hlasuje pro toho samého, pro koho chci hlasovat já, je docela dobrá strategie. Ale já jsem ho nedokázal udržet, že jo, takže... Co už... Třeba se najde někdo další. A on to byl opravdu lookout. Wow. Já... Guilty... No, jasně. Tady někdo říká, že ti, co hlasovali, že je vinen, tak jsou pravděpodobně zlí. No, problém je v tom, že hlasovalo 1, 2, 3, 4, 5 lidí. A to znamená, že minimálně jeden z nich není zlej. A no vlastně, z pohledu někoho jiného by nemuselo, protože si mohli myslet, že někdo z nich je exe. A že právě tady tenhle týpek byl jeho cíl. No ale protože já vím, že exe jsem já a žádný další tu být nemůže, protože hrajeme v klasiku, tak nevím. Nenapadá mi s tím ještě jak to udělat, ale zkusím to vyhrát. Musím to zkusit. Důležitý je přijít na způsob, jak toho člověka očernit, jo. Ale zároveň nesmí to dělat moc okatě, aby to nevypadalo, že jste podezřelí vy. A hlavně to nesmí to dělat moc brzo, protože potom každý si řekne OK, to je exe, kašlem na něj, nebudem ho poslouchat. A to je právě ono. Takže, jako určitě je lepší už ta možnost, kdy si myslí, že vy jste ten podezřelej, ale to jen v případě, že se další noc stanete jestrem, protože vám zabijou váš cíl. Protože potom budou chtít zlinčovat vás. Oh. OK, umřel jester. OK. No já samozřejmě jako, kdybych byl třeba nějaký měšťan, tak teďko už se snažím zjistit, kdo, co, jak udělal, ale protože jsem neutrál, který se snaží sejmout akorát týpka, který je měšťan, tak jako nebudu řešit takovýhle věc, jo. All these people need to die. Já bych mu řekl něco jako moje řeč, ale... Really hung the lookout. Jo. No, problém je v tom, že za normální okolností bych zkusil na ně, že jsem lookout já. Problém je v tom, že lookout je mrtvej a Random Town byl medium. Což znamená, že já být lookout nemůžu. OK? Což je to za problém. Dobře, Poltish Hops 2 Fab Foru. OK. Jako, bylo by pěkný, kdyby pověsili všechny tyhle tři. To by se mi určitě líbilo, ale... Doktor. Tak nám ukáž svou TARDIS, doktore. A tím nám dokáže, že jsi doktor. You are full of shit, mate. 8 out of 8, mate. OK. Ach jo. No, těste to být nemůže. Ale já nebudu hlasovat. O. Oh. Hele. Pokud to bude někdo z města, tak já bych teoreticky mohl obvinit tu Fab Forua, že je mafián, protože hlasoval, že je vinen. Jenom tam, že William Hobbs není... A sakra. Dobře, to už se bude vysvětlovat hůř. Když
jsme pověsili sériového vraha. Nenapadá mě už moc, jak by se to dalo nějakým způsobem obhájit. A pokud na ně s něčím vyletím, tak si budou jistí, že jsem exe, nebo budou si to s největší pravděpodobností myslet. A potom už jako Jester neuspěju, pokud se jim stanu, takže... jako není to úplně ideální. Jak jsem ještě nezmínil, je, že mám noční imunitu, takže nemůžu v noci umřít, pokud na mě nezautočí někdo, kdo ignoruje noční imunitu, což v klasiku není, takže whatever. Takže vlastně nemůžu v noci umřít. Pokud se mi nestane Jester. OK. Tu Fab Foru ještě žije. Dobře, já přemýšlím, jestli to mám nebo nemám udělat, protože přemýšlím, bych, že jsem šerif, a jsem zjistil, že Two Fab Foru je mafiozo. OK, já to risknu, jo? Já to risknu, já to musím risknout. OK, guys, I am sheriff. And it said Two Fab Foru is maf. OK, doufám, že mi budou věřit. Yes. Ono to bude fungovat. Pojď. I am sheriff. Hej, teď jsem právě pro mě udeřil hřebíček na hlavičku, protože... OK, tohle vypadá, teď to z jeho strany, nebo teď to ze strany těch, kteří nejsou já nebo on, vypadá jako... Jo, oni mi věří a to vyhrajou lidičky. Wow, tak tohle je jedna velká halus. Wow, prostě když říkáš, že šerif a já jsem předtím řekl, že jsem šerif, aniž by to on řekl. Oh, já jsem vyhrál. Právě jsem vyhrál lidičky za poprvé za executionera. Wow, díky tomu, že tenhle ten idiot neřekl, že je šerif dřív, než já jsem řekl, že já jsem šerif. On pak řekl, že je šerif, ano, to fakt byl jako laciný trik. Wow. Ano. OK. Vyhrál jsem. Takže teď jsem vyhrál. Nemůžu umřít? No, teoreticky by mě mohli pověsit, ale tím, že jsem pověsil nejdřív já jeho, tak už bych teoreticky... Já nevím. Já teďkom nevím, jestli pokud někoho pověsím, ten svůj cíl vlastně, a oni potom pověsí mě, tak jestli pořád vyhraju. A já myslím, že jo. Takže teoreticky bych měl mít 100% garantovanou výhru už teď. Takže už jenom stačí dokoukat tu hru. No v noci mě zabít nemůžou a jediná možnost, jak by mě mohli sejmout, je, že mě pověsí. Což pravděpodobně teďkom neudělají, protože by tím přišli o hlas navíc, protože tím, že mi město pomohlo, tak já teďkom budu hlasovat s nima. Až tak hodnej na ně budu. Nebo možná ne, to se vidí podle toho. No zatím se to nevyvíjí pro mě to moc dobře, takže kdo ví. Dost možná budu hlasovat s mafií, ale... doktor umřel. Dobře. Možná budu hlasovat s mafií, pokud... Asi jo, protože všichni tři mafiáni jsou pořád ještě živí. A... Kolik tu máme lidí? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest plus já. Což znamená, že z toho tři jsou mafiáni. 50 na 50 a já jsem ten rozhodující faktor. Wow. OK. To se mi líbí. Možná budu moct rozhodnout o tom, jak ta hra nakonec dopadne. Každopádně nevím, kdo je kdo. Ale řekl bych, že Poltiš je pravděpodobně mafián, protože... no i když, teoreticky by nemusel být, protože... Pokud se pám do chat logu, já jsem si konečně vzpomněl na toho týpka, jak tam říkal, že tři musí umřít.
jeden z nich byl Two Fab For You, pak byl William Hobbs a třetí byl právě tady ten Poltish. Na druhou stranu, William Hobbs byl sériový vrah, ale Two Fab For You byl šerif. Jo, už se mě ptají. Thanks for the heels, blablabla. Jo, já jsem tady, já nikomu nemůžu psát, protože teď může psát akorát ten, kdo je vlastně pod tu oprátkou. Ale já mu napíšu... Poltish, počkej, já mu napíšu... Já nevím, jestli je mafie, nebo město. Ti to mi neřekl. Já bych řekl, že to byla mafie. Protože... Já nevím. Ale každopádně pověsili Thomas Lidenforta. Takže podle toho, jestli to byl mafián nebo ne, tak podle toho to nejspíš zjistím. I'm not a good guy. Jo, takže... Rozumím, takže mafiáni chtějí, abych jim pomohl. Což já pravděpodobně udělám, protože... Kolik je to ještě živých? Two Fab For You was my target. No okej, okay, protože mě nechce zabít. Jsem chtěl říct, že nemá smysl mě zabíjet. Jako nemám důvod mu lhát, protože když mu řeknu pravdu, tak se mi nic nestane, že jo? Okej. Tyrion, není to náhodou postava z Game of Thrones? Asi jo, že? Zabila veterán? Říkaj, tak nebyl to mafián? Náhodou? Mafiozo. Dobře, tak to možná nebude tak jednostranný, jak jsem čekal. Protože umřel první mafián. No počkej, ale máme tu pořád dva. 2-2. Wow, 2-2 plus já. Wow, jak já mám rád být ten, který rozhodne o výsledku hry. Pravděpodobně. To znamená, že Framer se teďkom stal mafiozem. Takže máme mafioza a Godfathera. Poltish je pravděpodobně mafiozo. Ale nemám absolutně tušení, kdo je ten druhý. Máme tu Jailora, to vím. A ten druhý je kdo? Sheriff Investigator. Jo, ten druhý je ten veterán, jasně. Už mi to došlo. Dobrá. Já chci vědět, proti komu bude hlasovat Poltish. Shirayuki, OK. Já jim pomůžu, proč ne? Když mě tak hezky poprosil. teď už mi fakt jedno, která strana vyhraje, protože už jsem vyhrál já, takže whatever. Oni ví, že... I'm the vet that killed mafioso. Dobrý vědět, proto musíš chcípnout, protože já jsem se spolučil s mafií, teď je to oficiální. Jo. Sorry, kámo. Není to nic osobního, ale já jsem vyhrál. Help us. Já vím. Poltiši, já už jsem se rozhodl, neboj se. Uvidíš sám. Okej, takže Jack Sparrow je... poslední townie, což je Jailor. Okidoki. No a ten umře. Tahle pěkná animace, tu mám taky. Akorát mi přijde to nějaký zasekaný, ty blesky, ale to je asi normální. I'm gonna try to... Jo, jasně. Sorry, kámo. Achievement se nekoná. Ale já dostanu achievement, protože poprvé jsem vyhrál za Exeho. Okej, ale Jack je rozhodně Jailor. Takže
Nebo jako není to tak rozhodně, ale... No, musí to být. Když se o Poltiš ptal, tak je to určitě ten Jailor. Jo. Takže... Já ale nevím, koho teďkom jailnul. Ano, to on je to asi jedno, že? Je tam Mafioza a Godfather. Myslím, že Godfather může i sám někoho sejmout, když Mafiozo je ve vězení, mám takový pocit. No každopádně, Jack je tak jako tak mrtvej, takže whatever. Jo, takže on popravil Poltiše, ale umřel taky, protože ho zabil... OK, takže Poltiš byl možná Godfather. A Not Sheriff byl Mafioso, který ho popravil. Poltiš investigator, what? Jo, to bylo, že to byl Frey. Počkej, jak to, že tam ten je pořád Framer, když... Jo, vlastně Godfather, jo, on se nepromění v Mafioza, když tam zůstal ještě Godfather, to mi nedošlo. To mi nedošlo v tu chvíli. Já jsem tak nějak zvyklej z customek a all any, že většinou tam není Mafiozo a Godfather zároveň, takže... to bude ono. RIP. OK. GG. Mav... Bros. OK. Tak jo. A mám... Teď nevím, jestli jsme se achievementy, ale podívám se na to potom a vy to určitě taky vidíte, takže whatever. OK, já jsem vyhrál. Je to tak, že ano. Ano. OK. Dobrá, takže... to byla moje další výhra, tentokrát už oprávněná a ne tak vyfejleně šťastná jako předtím. Za Executionera, moje první hra za Executionera, fuck je, a je to na videu. Takže já vám děkuji za pozornost. A počkat, pokud se vám video líbilo, tak určitě zapomeňte dát like. Pokud chcete sledovat tuto sérii nadále, tak určitě zapomeňte dát odběr, popřípadě napište komentář, jak se vám toto líbilo či ne. Já vám děkuji za pozornost a ať vás provází síla.